Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Civilizace 6. Jsme v plném obležení Farsalosu. Po dobití Efesusu, Sparty, tak nám zbývá už jenom jedno, druhý a tady mají ještě další město, ty krása, to bude ještě chvilku trvat asi. Tak to se pokusíme nějakým způsobem urychlit. Jak to, že nemůžu střílet s bombardou, what the fuck? Jsem střílel už? Já jsem střílel vlastně minule, že jo? OK. Zautočíme. Zde to bude účinnější proti té obraně teďka asi. Čtyři mušketýři. Tyhle mušketýři můžou tihle, můžou taky. Ty nemůžou teďka. Aha, ty jsou. Sakra. Tak, vy zautočíte semhle. Tady jsou obyčejní válečníci, ještě starý. Ach jo. Tady ta jízda. Vy pojedete, chlapci, kam? Vy se pojedete podívat semhle, jestli tady náhodou ještě něco se neschovává. Tady se schovávají brazilští misionáři. A tady ještě pobřeží, tak to je super. A bombarda teda se bude muset vyléčit, protože ta se nemůže hejbat. Ty přeskočíš kolo, ty tam bonusy dáváš, ty se vylodíš. Tak, vy pokračujete. Dále, co ty tady, parchante, děláš? Může být nějaká misionářská válka? Pojď spolu, může bojovat! Počkej. Oni spolu můžou bojovat, tak to chci vidět. Se budu mlátit těma holema. To chci vidět tedy. Tak, vybereme Evik máme tenhle, jasně, třeba to, ono už je to jedno v podstatě v téhle fázi, v jaký se nacházíme, takže to už spíše tak nějak rychle jako dokončíme. Co nám tady chybí? Housing nám tady chybí, že jo? Amenities máme a housing je taky na prd. Amenities bychom potřebovali. Tohle nám přidá jídlo docela dost, což by nám mohlo přidat i housing. Tak, počkej, jídlo přidává housing, že jo? Si to platuje, jestli nepřidává citizen slot nebo housing. Jedno. Máme to takhle. Můžu ještě s něčím hejbat. Vždycky něco, nějakou jednotku uspím a pak zapomenu, že s ním můžu hejbat. Tady máme naše pikemeny, ty necháme bejt. Hele, vy, vejte. Tak. Tady dole nikdo. Tady děláme agenta, špiona. To jsem zvědavej na to, si chci vyzkoušet ještě. Ale oni tady mají ty apoštoly, ty krása. Tady máme skauta. Oh, počkej, skaute, ty jsi tady na dostřel, oni mají hradby, oni můžou střílet, sakryš. Tak doufám, že... Jezdectvo se jim stahuje. Střílej mám na skauta, posledního skauta mýho. Rychle pryč. Jenže on je v džungli, to bude pomalý. To bude pomalý pohyb. Inspirace. Boosted. Čím se to boostnul? Tohle se mi zdá tohle okýnko strašně nepřehledný. Tady jako bych viděl dobře, kdyby tam bylo hezky jako jasně znázorněný, čím jsem, co jsem boostnul. Ne. Vimprt. Pal! Prázdno! Ty kráso! Zautočte! Prázd. A po nich. A máme další město, které si necháme. Rozšíříme velkou německou říši. Tak, vás vyléčíme. Všechny teďka budeme víceméně léčit, protože posily tady máme. Máme tady ještě tuhle armádu. Ta se bude hodit. Léčíme. Apoštolové, jeďte, mušketýři, jeďte. Vy můžete zautočit na tyhle cty? Nemůže, proč to ukazuje boj? Jakože, když nemůžou bojovat. Zvláštní. Můžu na ně já zautočit něčím? Jako jiným? Třeba tady halapartníkama? Zkusíme to. Zkoušet, tady máme
Jo, tady máme tohohle maníka, toho chci taky vyzkoušet. Všechno vyzkouší. Přepíná zase ta hra, jak se jí zlíbí. No, teď mě nepřepneš, jo. Je tady nějaký nebezpečí? Tady jsem to zabil, že tak. Vylečíme. Kanon, nice. Počkej, kanon byli střelci, že jo? Myslím, že. Posuneme. Production zvolíme. Production v Kolíně. Co nám tady chybí? Amenities by to chtělo a chtělo by to housing capacities. Že bychom tady postavili třeba entertainment komplex. Můžeme postavit tady. Tady takový políčko, který nevyužijeme víceméně. Tady můžeme stavit farmy. Ještě by mě zajímalo, ale jedna věc. A to. To úplně nevím. Léčíme. Hele, špion. Takže, zvolte město pro špionáž. Tak dáme Olympiu. Jo. Získání surovin a odposlouchávání. Takže co získávání... špioni budou pracovat o 2 levely at 2 levels higher for, na 24 call? A co to dělá? Jako, co to získává? Listening pause zvyšuje to diplomatickou viditelnost o 1 rank. OK. Tak zkusíme... Je to possible missions. Aha, a já si nemůžu... OK, já si nemůžu vybrat. Potvrdíme. Což je možná blbost, protože já to budu ničit teďka to město, tak to je asi, jsem to měl spíš dát sem, i když tady nevím, co je, takže jsem to možná měl dát do Rio de Janeiro. By bylo asi takový šikovnější. Tady to. Hele, co tady je? Uhlí. Uhlí. Počkej, kde máme ještě uhlí? Máme my uhlí na svém území, když tam můžeme objevovat uhlí. My nemáme uhlí. Teda, asi. Jak to, že... To je divný, ne? Počkej, choose production. Nidaros, potřebujeme amenities zase. Tak postavíme komplex, ne? Nebo... Přidává citizen slot, housing a citizen slot, temple přidává citizen slot, monument přidává culture... Počkej, to je 32 call, tý král. To je moc. Postavíme temple. No, i když univerzita by byla lepší asi. Tak, univerzita by byla lepší. Production zvolíme v Urku. Tady by to chtělo, ale teda amenities. Tady je to minus 1 taky. Workshop. Banku. Hele, banka. Ancient walls. Zdi nepotřebuju. Hradby. I když tady jsou ti... to možná budu potřebovat, hledajte se. Postavíme hradby. Tady jsou barbaři. Já na ně teďka nemám tak nějak jako možnost útočit moc, tak děláme, opravíme, tady opravujeme. Jo, a já jsem chtěl zjistit, jak se tady opravuje tahleto věc. Jak se to opravuje? Potřebuji buildra na to? Asi na to potřebuji buildra, co? To by zadám až sem cestu. Ty nemůžeš už, ty taky nemůžeš, nikdo už nemůže. Všichni jsou tam, kde mají být. OK. Tady bychom možná mohli takhle popojit trošku s naší armádou. Uvidíme, tady se něco vyklubé. Proskoumáme lehce to území jejich. Tady stále bojujou. Lisabon se hrdině brání. Research complete. Zvolíme nový research. Ten máme kartografie. Bychom dodělali. Počkej, tady je. Tady je. OK. To už máme vynalezený. Takže já na svém území nemám žádný uhlí, tak to je paráda. Scientific. Military, akademie, housing. Hele, to není špatný, i když já to skoro nikde nemám. Ty mám to z té lepší zbraně. To dáme tohle, protože to odemyká víc věcí, takže dáme tohle. Výborně, a tady jdeme léčit.
Tak, tebe s tebou pohneme. Dáme production. Tady nemám vůbec hradby, ty jo. To už jenom z principu možná dodělám ty hradby asi. Ne, dáme amenities. Dáme amenities, abychom v hlavním městě aspoň měli amenities. Tak. tady dáme... By se hodil zabrat tohle palíčko, koupit a postavit tam encampment. Se možná... Ale dáme workshop. Zřejmě. Ne, on to chce housing, sakra, housing potřebuju. Kde se beru housing? V kampusu, že obě, housing. A nebo... Forbidden City. Mám já vůbec jídlo tady? Plus 0,7 jídla, nemám. Potřebuju farmit, jo. Potřebuju koupit nějaký políčka. Takže, a máme tady, lidí máme dost, ne? Lidí máme dost, tady dělají nic lidi. Tady dělají nic lidi. Dobře, tak koupíme tohle políčko. To je tady 160 a postavíme tady farmu. Koupíme tohle políčko, že by... Ne, tady postavíme takhle. Tak a postavíme buildra, ale hlavně tady. Tak, výborně, nový production zde ve Spartě. Musíme opravovat, takže opravuje... Ne, nikam, nikam... Ale přepínání mě jednou zabije. Tak, léčíme, léčíme. Jdeme i up, tady až. Tak, počkej, můžu? Nemůžu na ní střílet. Evidentně s ním nemůžu bojovat, tak to je vyřešeno, tak to můžeme vrátit zpátky. Tam opevní. A ty se vydej směrem na sever. Generála pošleme sem, hle. Tebe pošleme sem, hle. Kdo dál? Tebe. Tebe pošleme sem, hle. Tebe pošleme sem, hle. Ty se přesuň. To odkryješ. Co ty? Ty se taky přesuň. Ty se nepřesuneš, protože jsi blbej. A jízdu tam necháme. Ty seš... se léčíš. Kdo ještě potřebuje rozkazy? Ty potřebuješ rozkazy? Generál, ty už můžeš skipnout ten. Tak, jízda semhle. Misionáři semhle. Ty se přesuň na moře už. Wow! Čekej. Dostal jinou loď. To je dobrý. Až na to, že my jsme v éře jakoby spíš takovýhle lodí a on dostane už takovouhle. Pošleme kanón? Pošleme kanón. Proč ne, halejte se. Tak, ty potřebuješ rozkazy, jasně, ty běž sem, hele. Tak. K čemu, prosím, pěkně jsou ty apoštolové dobří? Nemůžu. Proč nemůžu? Apoštol. Můžou konvertovat občany k náboženství a zahájit teologický boj s jednotkami jiných náboženství. To je zajímavý. Jak to, že nemůžu? Apoštoly. Musím mít speciální nějakou budovu. Kde mám nejvylepšenější tady Holy Site? Asi tady v Kolíně, ne? Výborně. Víme poštola a vyzkoušíme to. To se už hýbat nemůže. Kdo potřebuje rozkazy? Ty potřebuješ, ty zůstaň v Aachenu. Tam pevni. Další kolo. Výborně. Ještě by to chtělo taky trade další ty karavany obchodní. Těch můžu ještě další 4. Uhlí, jo. Uhlí jsme našli, to je dobrý, akrát. My jsme tady museli postavit nový město. Tady přístav postavíme. To bychom mohli. Tak, hele, jsme vyléčení. To znamená, že se můžeme vydat na útok. Ty ještě se budeš léčit chvíli. Ty jdeš spíše semhle, protože sem půjde tahle jednotka. Ty půjdeš semhle, ty se začni léčit. Claim great person, koho můžeme?
scientist, výborně. Charles Darwin, výborně. Získává 500 science on standard speed for each natural wonder tile he... Počkejte, že? Takže získává 500 jakoby science, asi bodů. Jo, předpokládám. Za každý přírodní div, za každý jako políčko přírodního divu zde nebo vedle? What the fuck? Uvidíme. Uvidíme, jak to funguje. Protože přírodní div máme tady. A přírodní div máme tady. Ale nevím, jako jestli ho člověk musí mít zabraný ten přírodní div, nebo jak to funguje. To jsem ještě neskoumal a neskoušel a nevím. Tak, production. Production here. Asi budeme furt opravovat, protože settlera 72 kol to fakt ne, hele. Opravit? Budeme muset poslat asi z domoviny. Asi z domoviny budeme muset poslat. Skip. No co se tady snaží parchant? Jaký on má náboženství? No, on mě tady konvertuje, konvertita. A co ty máš za? Evangelizovat víru? Spustit inkvizici? Šířit? A může se... On se může to? Povýšit pilgrim anebo debater, takže pilgrim jako nějaký osadník. Získá 3 extra spreads when moving adjacent to initial. To je úplně nevím, jak to funguje, že získá 3 ty jakoby rozšíření, což je tohle, myslím, že jo. To náboženství. Když se pohybuje blízko přírodním divům poprvé, když ho povýším, nebo poprvé, když jako šíří tu víru, nebo kdy poprvé? Plus 20 náboženská síla v teologickém kombatu, v teologickém boji. Ale bude náš teologický bojovník. Může bojovat tady s tímhle? Ne, může asi. Tady máme Charlesa Darwina, který by měl být u přírodního... ono se to tady označuje, dobře. Tak ho pošleme sem teda. Uvidíme, vyzkoušíme, je to zkušební tady všechno, tak se učíme se jak na to. Ty ještě nepřejdeš řeku, ty přejdeš spíš semhle. Tak. Vy byste, pánové, se tady mohli trošku opevnit lehce. Ty to vezmeš tudyma, ty bys... Počkej, cože? Ty nemůžeš. Ty to vezmeš... Semhle. A se všema jsem už pohyboval ještě vy, pánové. Takže ty semhle. Ty bys mohl jet semhle. Dobře. Ty sem. Tak, tahle loď možná může se pohybovat asi v větší hloubce, možná, že by? Uvidíme. Chci vyzkoušet, co umí inženýrek. Tak, všechno, jdeme dál. Kanon dojel. What the fuck? Vy zabil misionáře? Ty šmejde? Tatínek ti vyhlásí válku? Tak to přehnal chlapec. To má strašně, ale ty víry, tyjo, koukněte na to, já jsem koupil jedno a poštola už. Jasně, či se vyká, blablabla. Tohle, kolonialismus. Dva dvoje, super, až na to, že je nepotřebuju k ničemu, že jo, protože... už mám, ne, potřebuju Ženeva, Výborně, tvrdíme, super. Jak jsme na tom tady? Už jsme objevili, vlastně tím posledním, kterýho jsme neznali, byl Brazílie a my jsme Science Victory první, Culture Victory první, Domination první a Řekové vedou náboženství, jak je to možný, když nemají nic? Vždy jako, že rozšířili předtím, že rozšířili nejvíc toho.
Skóre máme teda 481, no to je fakt už dohrávka tohle jenom. To je spíš o tom, jak se to hraje, než jestli vyhrajeme. Tady už tak nějak jakože objevujeme. Choose production v Mainzu. Production v Mainzu. Factory, ale factory. Potřeboval, ale... hranice Mainzu, no to je taky spojený všechno s ostatníma městama, tam už se moc nerozšíříme, my tam nemáme jídlo hlavně, máme trošku jídla. Ale tohle jste... tady zrovna tohle plíčko je dobrý, protože se tam dá stavit všechno možný. Z distriktu. Potala Palis, ok. Stavíme továrnu možná. Nebo buildra postavíme buildra, hele, postavíme buildra. Pak postavíme tradera, protože buildra potřebuji sem, hele. Dobře, change. A, tady máme divadlo. Můžeme postavit workshop. Tady můžeme postavit... divadlo, no, jako tu divadelní oblast, divadelní distrikt. Potala Palis, hele. Aha, místo toho to víš, jo. Proč tak na debilních místech? tradera, že bychom postavili tradera tady. Ne, ale budeme postavit tohle, chci postavit další a další budovy. Chci zjistit, co všechno to odemyká. A co všechno je dál. Jak jsme tady na tom sídlem? 62, to jsme na tom dobře. Takže muzeum umění. Dobře, výborně. A choose production zde opravujeme, takže takhle. Production a tady opravujeme taky výborně, tak policy slot. Hou, máme jeden economic, těch je. Tak to budeme, hele, jedna amenities pro všechny města, které mají dva specialty districty, to je docela dost měst. To je novinka, že jo? 15% production, to ani nechci. Těch měst se dvouma distriktama už bude asi celkem dost. Takže bychom teoreticky mohli dát tohle. Zvedlo by nám to amenities. To jsem zvědavý na ten efekt. Zkusíme to. Jsem na to zvědav. Tak. Se přesuneme semhle. A můžeme se povýšit rovnou. Combat strength in districts. Combat strength when defending. To je docela dobrý, ale. Lepší než možná tohle. Těžko říct. Tak. Budete se obejít, chlapci. Kdo ještě potřebuje rozkazy? Ty potřebuješ nic. Kdo tam se léčí? On se léčí, že jo? Léčí se asi. A on může... se může nalodit. To je dobrý. Všechno evidentně. Dobrý. Ne všechno, ještě tady. Apoštol. Proč ten můj apoštol? Ne, počkej, kam... Aha, jde tam. Wow. Devodbíhej. Máme slabý ty apoštoly, protože ten jejich mě prostě one shot nul, no, ten mě zabil najednou. Ach jo. Vy se opevníte, vyčekáme a posily zíhu. To je semhle asi. Dobrý. Tak, kanone, jo, tenhle kanon jsem tady, jo, dobře. Tak a další kolo. No snad mě tady nebude zase ohrožovat toho misionáře, to by bylo docela na prd. Jo. To se léčí. No tady máme docela slušnou armádičku, ta si poradí s tímhle, co tady
na mě přesouvají úplně v klidu, což znamená, že my můžeme zaútočit. Počkej, takhle. Tam se může přesunout až semhle, jo, tak to je dobrý. To je dobrý, to se mi líbí, ale... Takhle. Jsem v depřístný. Cheese production v Aachenu. Co postavíme v Aachenu? Jsme postavili ty hradby, že jo? Který teda už nejsou vidět, takhle pokročili v městě. Jak jsme na tom sídlem v Aachenu? Dobře, proč ne? Terakotová armáda, hele, tu můžeme postavit nějaký div, že tady máme docela dost, takže to přidává jeden general point, což mě moc nebere, tohle mě docela bere víc. What the fuck? To mění? To se dá asi stavit jako jenom na kopci, kde je důl. A fakt hodně dobrá, to nechci stavit, ale to jako nechci obětovat 4 production, 2 jídla za, co to je, 3 víry a 2 culture, to jako fakt ne. Forbidden City. Aha, plantáž. Mě taky nechci obytovat. Co akvadukt? Přidá housing. Sakryš místo tohohle, jo. Do prkínka. Teoreticky bych mohl koupit tohle políčko. A postavit tady farmu. Postavit tady buildra teda. Postavit tady farmu, zvednout to trošku. Builder máme tady, takže tady postavíme farmu. Tady můžeme taky stavit farmu, ok, dobře. Počkej, jsem neskončil. Holyside postavíme. Že? 4 plus 4. Jasně. Tak. Eridu. Entertainment komplex by se hodil docela v Eridu. A ten by se hodil kam? Ten by se hodil semhle, protože tady budou farmy, že jo? Jasně. Choose production. Co? University. Výborně, university. Housing. Ale já potřebuji spíš něco, co mi přidá amenities. To tady nemám, ale tak nevadí. Tak postavíme univerzitu. Kam pošleme envoy? Samhle pošleme envoy, nikam jinam ho poslat nemůžeme ani. Tak, kdo potřebuje rozkazy? Generál, ty nepotřebuješ rozkazy. Počkej, odcházejí odsáď. My nemůžeme střílet, oni jsou, a tam je ten les, že jo, takže... Můžeme zaútočit třeba. Nemá šanci chudák s těma jednotkama už. Vilnius. Tak zautočíme zároveň na tohle město, ne? To vezmeme najednou, ať se to zbytečně neto. Zbytečně to neprodlužujeme. Takhle. Nalodíme se. Ty se opevni, ty nebudeš teďka nic dělat. Co tady? Tady jsme všechno udělali, že jo? OK, kde je promotion? Ty máš promotion, to bychom už promotionli. Tak, dobrý, další kolo. Další kolo. Počkej, co je? Odkaď? Kdo, kde? Je tady, že jo? Kde je Parchan? Tady je. Zautoč na něj, zab ho. Ty krásu. Jsou kouzelníci. Jsou hotoví kouzelníci. Super. Jdeme. Na Brazílie má spíš takovou jako náboženskou armádu, než nějakou vojenskou. Trošku víc jízdy, než jsem čekal, ale to nevadí, naši mušketýři si s tím v klidu poradějí. Střílej mi na můj kanón. Přestaňte mi střílet na kanón. Střílej mi na mušketýry. Parchanti. Jasně, máme poslední kolo teďka už. Flight, bude mít letadla. Steam power, ekonomika,
Ekonomika a sanitation. Dva housing. Já potřebuji něco, co přidá amenities, skurník. Cavalry. Co to? Light cavalry. OK. A můžeme zkusit. Tak. Dobře. Production zvolíme, ve Spartě opravíme vodní mlýn. A to je všechno z Productions, jo? OK, všechno evidentně. Takže, zadáme si útok. Polte! Prásko. Já nepřestaň mě tady... can move after attacking. Fast movement in... To se bude hodit, protože tady je hodně těch... Hodně lesů. Zautočte. Jízda. Pošleme prvé jízdu. Pošleme naše mušketýry, které si tam budou schopni dojít. Teoreticky dá se poslat tahle jízda. V klidu. Ty krásu, to je OP. Ach jo. A je to naše. Je to naše, necháme si to. Tak. Opravíme tam věci. No a mušketýry teda pošleme. Tady pošleme generála, ať mají bonus hoši. A mušketýry pošleme taky tam. Tihle by se tam taky mohli asi uchytit. Tihle by tam mohli taky dojít. Je tady Parchant blokuje. Tak, co zde? Zde můžeme vystřelit. Ach jo. Pěchota! Pěchota, že bychom zautočili už i na to město, tak zautočíme i na město. To je sice takový trošku sebevražedný útok asi. Stanou zabrat ty jednotky. Třeba ten kanon spíš. Kdyby se mohl posunout, ale už to nejde. Se mi mate, plete se mi to, že tohle je obyčejný, jako, že jsou to střelci, že to není úplně jako kanon. Bys taky teda mohl zautočit, co? On to moc neudělá tomu, že tam nesou co kdyby zautočil na tu jízdu? To nemůže zautočit na jízdu. Co je tohle? To je div. To není div, ale to je nějaký mega políčko, to potřebuju. Hele, stavář, postav farmu. Tak, vy se musíte nalodit. Tak. Aktivovat efekt 500 science. Takže se nám automaticky vyzkoumal něco. A můžeme teda dát. Ahoj, můžu postavit Nightmine. Ranger, to chci. A to bude už za jedno kolo. Nice. Charles Darwin, Sudbury. Tady se nám přidalo jídlo, dobrý, tady máme další farmářská kolonie tady. Hele, tady mají nějakou loď. Ta naše loď, ale... Počkej, major defeat, co? To mají karavelu a my máme galej. Jsme trošku pár století pozadu za nima s loďstvem. Nevadí, ale hlavně, že jim dáváme na frak na zemi. No, tak, to je... Vše zase mi zabili. Mě s tím neskutečně štve. Tam brání to pobřeží. Ty krása, tak s tím mě neskutečně štve. Postavíme armádu apoštolů a... Jo, to je jiný. Já už myslím, že to je nějaký bitevník. Ale on to byl stavař. Nic, helejte se. To víc... Už se to sem nevejde. Když bych chtěl,
Vypadá to dobře, tohle dobijeme, to už jsme dobili, tohle dobijeme, takže bude po nich a pak asi přeskočíme asi hodně, nebo možná tohle asi přeskočím celý a podíváme se až na dobití Rio de Janeiro, aby jsme to trošku urychlili a začali pak už novou hru. By bylo docela fajn, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Civilizace 6 a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.